předposlední kolo nadstavby kategorie U17 Extraligy vítězíme na palubovce Jihlavy 79-101. O hodnocení zápasu bych poprosil dva hráče, o jejich startu se rozhodlo až těsně před víkendem, protože si minulý víkend, 14 dní zpátky udělali zranění. Vizone, tebe jako kapitána poprosím o pár slov. No, tak první poločas se nám vůbec nekontrolovat, nebo nedělali jsme to, co jsme měli. Prostě nedokázali jsme ubránit, ztrácili jsme hodně míče. A vlastně v druhém poločase jsme se už jakoby nějak dokázali jakoby zjistit, co máme hrát. A konečně jsme pochopili, jak to máme hrát. A vlastně to byl ten důvod, kdy jsme nakonec utekli celkem rozboru. Mates? Já bych ještě dodal, že se nám povedlo převrátit skóre dvěma trojkama s faulem, kde jsme získali 8 bodů během dvou útoků těsně za sebou. Oni pak chvilku nedávali, podpořili jsme se z lavičky a oni obranu, oni svůj útok už pak nezvládali. Děkuju, gratuluju.